Takže ahoj lidi, tady je Peťos a vítám vás u videa, že tady pro ty začátečníky, jak jsem říkal, budu natáčet prostě Minecraft pro začátečníky, který v podstatě vůbec nic neumějí, nevědějí, to je jasný. A také jim v tom pomůžu. A v této videu si uděláme krumpáč. Uděláme si krumpáče. Takže jdeme na to. To je hlavní prostě surovina toho všeho, co všechno budeme potřebovat, bude krumpáč. Neboli dřevo. Dřevo, ne krumpáč, ale dřevo, omlouvám se. Vykopá se pomocí levým tlačítkem a musíte to držet. Chvilku. Dneska si uděláme kamenný, uděláme si dřevěný, kamenný a železný krumpáč dneska. Tak, inventář zmáčkneme pomocí E. A když se teda budeme potřebovat vycraftit ty nějaký ty věci k tomu krumpáči, tak dáme do té výroby pravým tlačítkem, takhle dáme. Musíme na to klikat takhle pravým tlačítkem, aby jsme tam měli ty dubový dřevo, dubový prkna, tak stiskneme levým tlačítkem, tak zase levým na to a dáme si to tady dolů, to máme tady dole, vidíte, že to máme tady dole a tady to je ten inventář a tady to máte tady takhle dole, to je ono. Tak, aby jsme vůbec mohli prostě kraftit, tak si vyrábíme crafting table. Ten se vyrábí pomocí tady těch prkínek a dá se to takhle do kolečka pravým tlačítkem. Vezmeme levým tlačítkem a položíme pravým tlačítkem. Takže, tak co bychom vlastně měli udělat, aby jsme si vykraftili nějaký ty věci, tak to je ten dřevěný meč. Dřevěný meč. Tak, to je si uděláme sticky, nebo tyčky, ty se dají takhle nad sebe, je to jedno, jestli to dáte takhle, nebo takhle, to je úplně jedno. A vezmete to len tlačítkem. Můžete si to dát i tady takhle v té výrobě, to je úplně jedno. Tak, skinsněme tlačítkem a teď si vyrobíme ten krumpáč dřevěný. Takhle se dají nad sebe ty tyčky a musí být veprostřed, nemůžou být klidně tady. Musí být tady takhle uprostřed a na to se dají takhle ty prkínka. A máme dřevěný krumpáč. Vezmeme to tím levým tlačítkem a vyrobíme si kamenný krumpáč. Takže vykopali jsme si to krumpáčem, to je na hlínu, to potom ukážu v dalším díle, jak si vyrobit tu lopatu, ale to teďka jsme u krumpáče. Takže podržíme levým tlačítkem a musíme zase držet. A vidíte tady, že máme takový ty cobblestone nebo kamení. Ovce uhni. Takže teď, když jsme se natěžili to kamení, to je tady to takový to šedý, museli jsme si to podržit levým tlačítkem, aby jsme si to mohli vycraftit, tak zase si dáme na to ty tyčky nad to a takhle zase místo toho dřeva dáme na to kamení, neboli cobblestone. A se stiskneme pravým tlačítkem a máme kamenný krumpáč. Tak, já jsem tady to střihnul, abyste nemuseli dlouho čekat, ale opravdu jste nemuseli vůbec dlouho čekat, ale já to stejně střihnu. Je to tady to železo. Aby jsme ho mohli vzít nebo vykopat, tak to se musí jenom kamenným krumpáčem. Dřevěným to prostě nejde. Nebo to jde prostě, ale z toho nedostanete tu surovinu. Surovinu. Musíte to vykopat jenom kamenným a musíte to vykopat tím kamenným a železným. Tak, podržíme to levým tlačítkem a vidíte, že nám vypadávají z toho rudy. Ruda, tady ta železná. Aby jsme mohli vůbec si něco udělat,
nebo si to vypálit, tak to je ta pec, ale to není, to je k tomu, pouze k tomu krumpáči. Ten se vyrábí tím, nebo aby pec se vyrábí tím, že takhle do kolečka zase pravým tlačítkem dáte do kolečka to crafting table nebo z toho stůlu, dáte takhle ty stony nebo to kamení nebo cobblestone. Vezmeme si to levým tlačítkem a takhle zase pravým tlačítkem na to klikneme a pravým tlačítkem si to zase dáme. Tady vidíte, že máme tu železnou rudu a ta se vypaluje tím, že takhle na to si dáte tu rudu a pod to si dáte dřevo. Pro ty začátečníky stačí to dřevo, no. Ještě si vykraftíme nějaký ty prkínka. A ještě to zrychlení, když jako nemusíte jako tím pravým tlačítkem, omlouvám se levým tlačítkem na to klikat, tak já dělám tak, že podržím shift a pravým tlačítkem. Dám shift a pravým tlačítkem prostě. Tak zase dám shift a pravým tlačítkem, abych to měla sem. A tady už se nám to dopečelo a máme tady železný ingot. To je to, co potřebujeme, aby jsme měli jej. Tak, raz, dva. Jdeme do pece. Tak a takhle se vykraftí železný krumpáč. Takhle dáte na to zase tyčky, nemůžete to dát sem ani sem. Musíte dát doprostřed ty tyčky a nad to pravým tlačítkem se dá ten ingot. Nemůžete to dát ten shift a pravým tlačítkem. Musíte mít prostě levým tlačítkem, to prostě nejde. To musíte tím levým tlačítkem. Tak dáte, teďka můžete dát shift a pravý tlačítko a máte to tady takhle. Ty krumpáče, co jsme potřebovali udělat. Tak jo, tak já děkuji, že jste shlídali tady to video. Já se na vás budu těšit u dalšího videa ze hry Minecraft nebo z jakéhokoliv let's play. A čau.